Já jsem říkala, že někteří ti vaši zákazníci, nebo vy jste to tady zmiňoval, taky přemýšleli tak, že chtěli ušetřit. My jsme, už jsem to zmiňovala na začátku, v dobách vysoké inflace. Jak ta vysoká inflace dopadala na vás jako na firmu? Hovořím teď hlavně o vyšších vstupech. Jak jste tohle to pocítili? My máme v tomhle tom trochu vlastně štěstí, nebo máme to tak, že my jsme exportní firma, my vyvážíme 70% naší produkce do zahraničí, převážně do západní Evropy, takže my velkou část obchodu, které děláme, jsou v eurech. Takže my jsme vlastně závislí na inflaci eura, řekněme. Která byla nižší vlastně, která byla nižší, přesně tak. A vlastně my i třeba, co máme vlastně úvěr na stavbu nové haly, nebo už to vlastně teď je dostavba té nové haly, tak je taky v eurech. Vlastně i nám to, dává to pro nás největší smysl, takže vlastně to euro je to, co my řešíme, nebo tu inflaci euro je to, co my řešíme. Dobře, ale předpokládám, že některé vstupy, které jste nakupovali, asi zdražily. Tak jak vypadá ta situace právě tam? Současně, jak my prodáváme v eurech, tak my samozřejmě nakupujeme v eurech, protože my hodně komponentů do našich čerpadel je ze zahraničí a vlastně tím pádem se to tak nějak vyrovnává,